Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem je na vaše četná přání pan Josef Skála, někdejší místopředseda KSČM. A já volám pana Skálu, slyšíme se, Pepo? Slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Jsem rád, že mám opět příležitost si popovídat s tebou i s posluchači tvého rádia. Takže přeju ti, ať se ti to líbí a dobrý večer. V první řadě by mě zajímala jedna věc. Naposledy jsme se povídali tady o tom, že přichystáš, nebo chystáte vaše skupina nějaký program na restart KSČM, protože tady v podstatě se nám jaksi levicovost ze současné KSČM, nebo řekněme pod vedením současným, vytratila. Tak jak jste daleko v přípravách a jak to vůbec pokračuje na nějaký ten restart? Tak restart žije, má i svoje některé těžkosti, já se o nich klidně zmíním, ale to hlavně, na co jsi se ptal, právě vrcholí. Nám se podařilo na celostranické konferenci 8. června prosadit usnesení, že pokud jde o nový dlouhodobý program KSČM, který má řešit sjezd, 11. sjezd do dnu příštího roku, tak nezůstaneme omezeni pouze na návrh, který předkládá vedení strany, ale ano, je možné přijít s alternativními prostě texty. Se omlouvám. A shodou okolností zítra je závěrka, čili já ještě v noci budu mít spoustu práce, jak mi chodí rostodivné náměty a připomínky. A takový alternativní návrh je připraven a můžeme si i popovídat o jeho logice. Já myslím, že bude velmi blízká myšlenkovém jádru, že bude velmi blízká i řadě posluchačů tvého rádia. Ale ještě předtím možná dvě poznámky. Já jsem velmi potěšen tím, jak se tahle iniciativa uvnitř KSČM, která je otevřená samozřejmě levicové a širší demokratické a vlastenecké veřejnosti, jak zdomácněla, bych tak řekl, v povědomí spousty lidí. A až někdy si připadám hloupě, když jsem bombardován experty z různých oborů typu těch, kdo se vyznají v lesním hospodářství a jsou zoufalí z toho, že se vzdal jakýkoliv boj s kůrovcem a dalšími škůdci, nebo vodohospodářů, kteří jsou zoufalí z toho, jak se v podstatě pasivně přihlíží k tomu, že vodní zdroje vysychají a může nastat velice nepěkná situace, nebo expertů ze zemědělství, kteří jsou zoufalí z toho, co se děje s kvalitou české půdy, následkem té biomasy pěstované a biopaliv a tak dále, nebo expertů z energetiky, kteří jsou zoufalí z toho, jak se soustavně odkládá řešení otázky nových jaderných bloků, a přitom bychom mohli, kdybychom šli s tím partnerem, který je mnohem levnější a výhodnější, oživit i české jaderné strojírenství a dát práci 10 000 lidí, velmi dobře placenou a tak dále, protože ruské jaderné strojírenství má dneska několik desítek, jestli jsem to správně zaznamenal, zakázek napříč světem a horko těžko je zvládá v čase a tak dále. Čili to je pozitivní rys. No a pak je jeden prvek, nebudu ho skrývat, některé horké hlavy se domnívají, že taktika, kterou já a moji nejbližší kolegové volíme, je jaksi málo revoluční a pouštějí se do takových kousků, které nám jaksi neprospívají, vymysleli jakýsi alternativní jiný program a teď si myslí, že to je jako ono. A já jim znovu a znovu říkám jednu věc. Nespokojenost s tím, kam to naše strana vede v posledních více než 10 letech, narůstá už v podstatě celou tu dobu, ale síly uvnitř strany usilující o změnu poměrně dlouho se dopouštěly podle mého názoru a nejen mého názoru jedné zásadní chyby. Kritizovali tu politiku a vedení, které provádí, abych tak řekl očima, teď to přeženu trošku, zpronevěry jaksi ideovým základům či principům. A to viselo tak trošku ve vzduchu a pro širší masu členů strany, ale tím spíš levicové veřejnosti, ta optika byla
jaksi nepříliš šikovná a možná v něčem i nesrozumitelná. A já jim říkám, podívejte, posledních zhruba 5 let, tedy už od doby řady měsíců před minulým sjezdem naší strany, který byl v květnu 2016, jsme to vzali z jiného konce, byl jsem toho iniciátorem já, a konfrontovali jsme tu stávající politiku ze zorného úhlu, který ona sama považuje za svoji největší devizu. Tedy, že svoji jakousi politikou mírného pokroku v mezích zákona jsou čitelní a přijatelní a srozumitelní a dokonce vítaní českou levicovou veřejností. Jenomže realita je přesně opačná. Čím více klouže tímto směrem, tím méně nám lidé rozumí a tím více od nás odvracejí i k jiným politickým subjektům. A my jsme kromě toho, že jsme touto cestou šli a málem teda vyhráli 2 sjezdy, byť to vždycky bylo oprsa, tak jsme nastoupili i cestu, která ukazuje, řekl bych, příklad, jak to dělat. To znamená, my jsme začali kritizovat dnešní poměry, politické konkurenty, ale z pozic takovým způsobem, že z jedné strany je to mnohem radikálnější, než to činí Filipovo vedení, ale je to zároveň jaksi realizováno způsobem, formulováno a jaksi prováděno způsobem, který se neuzavírá před širší veřejností, naopak, který se obrací, řekl bych, k ohniskům kritických nálad. A tímto nachází větší odezvu, oporu, já jsem potěšen, jdu po ulici a každou chvíli mě někdo chytne za ruku a za to, či ono mi děkuje, přestože jsme se nikdy neviděli, tak za to si nic nekoupíš, ale je prostě je to dobí to baterky. Čili asi takhle. A jestli ještě mohu, byť mluvím dlouho, já možná vyjádřím základní osu, nebo shrnu základní osu toho alternativního programu, se kterým do vnitrostranické diskuze před sjezdem jdeme. Nelze sedět ani ve stínu, řekl bych, oligarchii, ani nelze snít o něčem, co dneska prostě nemá reálnou šanci. A program si musí položit především 2 otázky. První, proč je jaksi správné být komunistou dnes a právě, nebo i dnes a právě dnes? A na to my odpovídáme analýzou toho, co se děje s dnešním kapitalismem. S tím, jak se v těch horních patrech globálního kapitálu zisk, který byl odměnou za riziko podnikání, mění v prach s prostou rentu, v jaké si hověla už degenerovaná šlechta před pádem Bastily, jak se čím dál tím víc zisku rodí úplně zády k lidským potřebám, protože na finančních trzích metodami zločinu bílých límečcích, švindlu všeho druhu, který vždycky po sobě nechá obrovské dluhy, ty dluhy znárodní a ještě je potom vymáhá i z úroky ze všech daňových nebo od všech daňových poplatníků. A to všechno samozřejmě zavrtává hluboko do organismu kapitalistické společnosti, řekl bych, velké minové pole, ohrožující sami základy moderní civilizace a samozřejmě i mír na zemi. A druhá otázka, kde najít pro zásadní změnu nebo pro cestu k zásadní změně z tohoto marazmu oporu už, řekl bych, za dnešního poměru sil, který je velmi nepříznivý nějaké radikální změně. A já osobně jsem názoru, a tak jsem to tam i jaksi rozvinul, že ta cesta je k dohledání právě, řekl bych, ve specifickém rysu toho, jak u nás došlo k restauraci kapitalismu. A teď bych nerad urazil lidi, kteří v dobré víře šli na náměstí cinkat klíče. Oni měli nějaký jiný cíl, než to, co se stalo. A všichni to víme. A většina těch lidí už to ví také. Ve finále tady tahal za drátky někdo zvenčí, cizí mocnosti, a především západní, ale bohužel nejen. A celé to proběhlo v zájmu a režii zahraničních velmocí a také vývoj od listopadu 89 je dirigován zahraničním kapitálem a velmocemi. Jsme kolonii v míře, v jaké jsme ještě nikdy nebyli za samostatné republiky. A já to tam formuluji tak, že takovou moc, jakou má nad naší zemí cizí kapitál a jeho velmoci, dějiny samostatné republiky nepamatují. Já jsem hodně študoval o první republice, přirozeně byl také zahraniční vlivy, ale zdaleka jaksi neškrtili českou suverenitu v takové míře, jako je to dneska.
A z toho plyne, že stále víc, řekl bych, problémů, nebo no, říkejme tomu třeba problémů, které pociťují dnes po té neoliberální vlně lidé všude jinde ve světě, tak u nás vysloveně poškozuje a stále víc i přímo ohrožuje český národní zájem. A to jak si vytváří šanci na velmi široké spojenectví sil, které jsou ochotny se tomu postavit, jsou ochotny se postavit jak vnějšímu tlaku, tak také kolaboraci proti vlastní zemi, která tomu velmi napomáhá. To by jinak úplně rozčíslo českou politickou scénu. A já tady vím, že to vyvolá bouři u některých sluníčkářů, ale říkám jasně, my už konečně musíme přestat s tím, že se necháme navzájem s ostatními vlasteneckými silami rozeštvávat nálepkami typu extremisté, xenofobové, a ty znáš sám dobře všechna slovíčka, která používají. A musíme říct tak dost. My musíme usilovat o férovou spolupráci a jediné, v čem budeme soutěžit, a tedy i soupeřit sešli, ale soupeřit konstruktivně, je to, kdo odhalí jako první tu či onu hrozbu našemu národnímu zájmu, kdo jí svlékne do naha jaksi důsledněji, obnaží všechny, jak bych, parametry, hrozby, rizika a také aktéry v pozadí a pak nabídne i všem ostatním v této široké vlastenecké frontě nějaký scénář, nějaký recept řešení, abychom se o něm poradili a pokusili se táhnout za jeden provaz. Toto je podle mého soudu naprosto klíčové pro obrodu, pro renesanci komunistické politiky. A není v tom žádný nacionalismus, natož popření komunistické identity. Je to pravý opak. Je to místo pindání, které nikam nevede, kabaretního nebo jaksi parlamentního glosování dění bez toho, aby se cokoliv změnilo. Cesta k opoře ve veřejnosti, která je znepokojena, která je naštvaná, která jaksi cítí, že cizí moc se vůči nám chová arrogantně v politice i ekonomice, že nám vnucuje kdeco, že nám přepisuje většinu zákonů. A to přeci je dneska už společný jmenovatel nejenom většiny lidí, kteří se živí prodejem své pracovní síly, ale i velmi širokého spektra živnostníků, podnikatelů a tak dále, protože i oni cítí jako problém, že s nimi zahraniční velkokapitál nehraje prostě jako rovný s rovným. Tak to je podle mého soudu šance. Já tam potom, a už končím, vyjmenovávám asi 20, 25 konkrétních, řekl bych, otázek, níž bychom za jeden provaz mohli začít táhnout. A uvedu příklad, aspoň dva, už nebudu vést dlouhý monolog, nebo delší monolog. První je křižovatka, na které se ocitáme na prahu 4. průmyslové revoluce. Všichni víme, že robotizace a digitalizace, zejména při struktuře našeho průmyslu, zruší statisíce pracovních míst. Kapitál zahraniční u nás platí mzdy zhruba na úrovni čtvrtiny toho, co doma, za stejně produktivní práci a on žádnou náhradní práci našim lidem nabízet nebude, pokud to nebude za velmi dumpingových podmínek. Domácí kapitál, jak vyplývá z analýzy provedené pro vládu asi před 3 roky, bohužel od zhruba poloviny 90. let, kdy ta privatizace rozdala karty nově, jeho úhrný výkon se od té doby nemění, on stagnuje už 1/4 století a je natolik atomizován a jaksi rozhozen, že je zcela nad jeho síly dosáhnout takových průlomů, řekl bych, investičních a komerčních a samozřejmě technologických, které by nás vrátily mezi suverény na světovém trhu, no suverénní hráči na světovém trhu, schopné lépe uživit celou zemi. Takže nezbývá, než to podniknout koncentrací zdrojů celé země a logicky také ve veřejném vlastnictví. A pokud toto vláda neudělá velmi rychle, tak nás čeká seriál mimořádně nepříjemných překvapení, zejména až se seběhne 4. průmyslová revoluce s novou ekonomickou krizí, která je na spadnutí. A tady také jednu poznámku a už opravdu končím. Při minulé ekonomické krizi, která byla vyřešena velkým podvodem, tak i české banky pomáhali sanovat své zahraniční matky. A já si myslím, že vlastenecká veřejnost
se musí spojit v tom, aby řekla jasné ne dvěma věcem. Za prvé, aby se toto ještě opakovalo, protože příští krize bude ještě horší a snaha těch silnějších hojit se na, řekl bych, účet závislejší zemí, jako je bohužel dneska naše, bude o to větší. A za druhé, jestliže se ve velkém pak znárodňují dluhy, v úvozovkách znárodňují, tak my musíme trvat na jedné věci. Komukoli se bude znárodňovat bankrotářské manko, tak se mu musí znárodnit i taky majetek, ze kterého to manko vzniklo. Ale mohli bychom pak hovořit o dalších věcech. Asi už mluvím příliš dlouho, omlouvám se. Ne, nevadí. Já jsem pozorně poslouchal a mám k tomu jeden nebo několik takových zásadních dotazů. Naprosto souhlasím s tím, že jsou určité odvětví, která by měla být v rámci národního hospodářství. Zeptám se, máte ve svém programu nebo v tom návrhu například záležitosti, že by se měly vrátit pod stát strategické odvětví naší republiky, a teď mám na mysli, to znamená třeba energetika, 100% aby nebyla tam žádná správní subjektivita, jako to má teďka ČES, energetika, vodní hospodářství, protože víme, že Veolia tam jenom bere peníze za vodu, kterou ani netěží, nespravuje nic. Za třetí, nerostné bohatství, a teď nemám na mysli třeba jenom to nešťastné lithium, o kterém jsme se tady hodně brali. Kolik nabavili, ano. A mám na mysli třeba i takové věci jako písek, protože představ si, že jsem se dozvěděl nedávno od nádražáků, od lidí pracující na dráze, že my vyvážíme i písek. A přitom jsou ložiska písku omezená, co se budeme povídat. Ten písek se vozil do dvou zemí, na jih, do Rakouska, do Německa. Já jsem u toho nebyl, teď prodávám to, co jsem nakoupil, jenom že mi to říkají. Takže takovéhle věci, já si myslím, že by měly být tyto strategická odvětví v kompetenci čistě státu a neměli by tam být puštěni zahraniční partneři, protože ty to dělají pro ten zisk a tím pádem oni z českého národního bohatství, které by mělo patřit celému národu, tak tijou vyloženě a získávají velké peníze, které utíkají z naší republiky. Takže to by mě zajímalo tvůj názor na tadyhle ten problém, který už jsem tady řešil třeba s ekonomem, makroekonomem Karlem Jankem, který to spočítal, že nám odejde ze země tímto způsobem okolo 300 miliard korun ročně. Pan premiér Babiš, když byl u Merkelové, tak spočítal, jak i dividendy, výnosy všech zahraničních partnerů, řetězců a takhle dále, těch majitelů fakticky českých firm, které jsme si tak nesmyslně prodali za pakatel, tak hovořil o 800 miliardách až bilionu korun ročně. Tak jestli pak máte tohleto taky zohledněné, aby se konečně dostali, řeknu to slovy básníka, aby se vláda věcí svých zpět navrátila do rukou českých. Vladimíre, čteme si myšlenky, samozřejmě. Máme to tam v celé řadě směrů a já zkusím pokud možno stručně vypíchnout aspoň některé. Tak voda, nerostné bohatství, páteřní energetika a celá páteřní infrastruktura, říkáme, musí samozřejmě celá zpátky do rukou českého státu. To za prvé. Za druhé, ty kapacity počínaje bankami, které byly jaksi převedeny za hubičku, ano, do cizích rukou, byly zcizeny za naprosto směšný zlomek své reálné ceny, tak já tam navrhuji postup, který jsem zvědavý, jak se na to budou tvářit političtí oponenti. My jsme přeci vázáni mezinárodními závazky, které znemožňují takzvané jednostranné zvýhodnění. Stát to nejednou použil proti žádostem českých občanů, když chtěli někde něco, protože jsou českými občany a třeba to užívali, tak chtěli, abych tak řekl, přijít k tomu za nějakou zbytkovou cenu. Uvedu křiklavý příklad. ČES
Přeci má sídliště v Písnici na okraji Prahy a byla kolem toho velká tahanice a ti lidé nedostali byty za jaksi nějaký přiměřený zlomek ceny. Nemluvě teda o tom, co spáchal Bakala. Ano. Takže tady říkáme, ne, tak je třeba provést audit a provést ho tak, jako by v tom roce 90, 91, 92 prodával tato česká aktiva, tento český národní majetek, nějaký, řekl bych, západní investor, jako bychom si vyměnili role, jo? Že on by tehdy už byl majitelem a z nějakého důvodu by to prodával. Tak já si vzpomínám na analýzu mimořádně schopného ekonoma, který, národohospodáře, který umřel si před rokem a půl, byl to shodou okolností poradce několika československých premiérů a ten spočítal už někdy v 90. letech ve své knize, že kdyby se privatizace odehrávala tímto způsobem, tak by na každou, i na každou vdovu a na každé čerstvě narozené nemluvně vyšlo několik milionů tehdejších korun. My víme, že privatizace skončila čistou ztrátou. To je něco nevídaného prostě v dějinách světové ekonomiky. A já tam nastoluji, nebo my tam nastolujeme požadavek, že musíme žádat od státu, který se dopustil tohoto jednostranného zvýhodnění, aby požadoval od těchto zahraničních subjektů doplatit zůstatek. To je přeci běžné, s odvoláním na mezinárodní závazky, které byly porušeny a je třeba to napravit. Za další, i Maďarsko, Polsko, v části Slovensko, tedy ostatní státy V4 si dokázali dupnout na některé takzvané přirozené monopoly v cizích rukou typu telekomunikačních firem, bank a podobně a přiškrtili jim, řekl bych, ten krmelec neuvěřitelný, který z našich zemí mají. Přiškrtili jim ho cenou regulací a přiškrtili jim ho i, řekl bych, diferencovaným zdaněním těchto subjektů. To je přeci také základní parametr suverénního státu. A my, vlastenci, musíme se rozkročit do šíře, pospojovat síly a bušit na vrata vlády a parlamentu, ať toto prostě provede. Čili to, alespoň tyto možná prvky, no my tam toho máme víc, ale já bych rád upozornil na jinou věc, abych to uvedl, řekl bych, v dostatečně vyvážené podobě. Přiznejme si, že atmosféra studené války a to, že se museli provádět obrovské přesuny ve struktuře ekonomiky, že jsme se přes noc stali kovárnou, strojírnou, zbrojovkou celého východního bloku, si vynutili i obrovské přesuny pracovních sil a někdy byly prováděny horkou jehlou a jaksi malí živnostníci a holiči, prťáci a tito lidé byli úplně zbytečně jaksi zbaveni té možnosti. My tam říkáme jednoznačně, zespolečenštit je třeba ty zdroje, cestou za hranice kapitalismu, které jsou vytvářeny společenskou prací a převést je do takových forem vlastnických, které jsou adekvátní danému podniku či oboru. V případě přirozených či historicky vzniklých neboli i žádoucích monopolů asi je logickým řešením státní holding, státní vlastnictví. Ale to může samozřejmě obrůstat spoustou družstevních, komunálních, zájmových a tak dále forem vlastnictví a také některých forem takzvané sdílené ekonomiky, která se ukazuje jako perspektivní a bude-li rovnoměrně zdaněna jako všichni ostatní, tak proč by neměla být místo i v budoucnu. Ale kromě toho není důvod strašit jaksi lidi, kteří upřednostňují podnikání na vlastní účet a riziko, nikoli na cizí úkor, a to chci zdůraznit, aby nemohli pokračovat i dál. Struktura budoucí ekonomiky přeci takové lidi bude potřebovat. Je nesporné, že když má někdo svoji hospodu, já nevím, holičství, opravnu pneumatik a můžu vypočítat na několik ještě oborů, tak není důvod ho nějak násilně zespolečenšťovat. I tito lidé budou se cítit mnohem rovnoprávněji než mnohdy vůči dnešnímu velkokapitálu. Budou tvořit přirozenou součást
více barevné, řekl bych, z vlastnického hlediska struktury budoucí ekonomiky. A jde jenom o to, aby jaksi neparazitovali na té ekonomice veřejného vlastnictví, stylem nějakých melouchářů, který si co si kam si odnášejí, aby to bylo fér, aby to bylo čisté, aby platili daně, jako všichni ostatní. A v takovém případě bude záležet jen a jen na nich. Jestli vůbec, a pokud ano, tak kdy, dají přednost tomu, že přejdou do společenského sektoru a to ne proto, že ho k tomu někdo bude nutit a agitovat, ale proto, že ten společenský sektor, jak věřím, bude provádět velké technologické modernizace a bude mnohem a čím víc jich provede, tím bude pohodlnější pro člověka, který často se dře 12 hodin denně, přejít do nějakého podniku družstevního, státního nebo jakého, mít 8-hodinovou pracovní dobu, jistou výplatu a tak dále. Mnozí to jistě udělají sami od sebe, ale nutit je k tomu není nejmenší důvod. No a samozřejmě poslední věc, kterou tam taky říkáme, až bychom se dostali tak daleko, tak ano, musí to vše probíhat podstatně demokratičtěmi procedurami, než se to mnohdy dělo v minulosti, ale takový stát, taková demokracie musí mít také určité ústavní garance. Například naprosté nescizitelnosti národního majetku a kolektivních investic. Aby to zas někdo nemohl si zprivatizovat někde nějakým švindlem. A také, ale například, absolutně nulové tolerance vůči cizím penězům do české politiky a do českých médií. To prostě není možné, aby si tady někdo kupoval politiku. A pak lze uvažovat o tom, že velmi demokratickými procedurami si lidé sami uřídí svoji zemi tak, že jim nikdo nic po druhé už neukradne. Takže a možná i tyto poznámky nebyly od věci. Tak a teď mě ale zajímalo, je to, co říkáš, tak to je samozřejmě celkem pochopitelné, protože když si vezmeme za 30 let, za nedlouho to bude přesně 30 let, co se změnil režim, tak když si vezmeme rozsah výroby tehdejšího Československa, tak my jsme byli snad, co se týče počtu obyvatel, to znamená něco málo přes 15 milionů, snad jediným státem na světě, který vyráběl od letadel přes lodní motory do námořních lodí úplně všechno. A dneska jsme v podstatě jenom montovna, nepatří nám nic. To všechno víme, ale mě by zajímalo, jakým způsobem tohoto dosáhnout, protože, a to je podstata té mé otázky, za současném rozložení politických sil tyto změny, které vy navrhujete do jakoby nového progresivního programu KSČM, tak se musí taky prosadit. V první řadě musíte to prosadit ve své straně, což podle mého názoru předpokládá změna vedení. A za druhé, jakým způsobem, pokud pod A dopadne kladně změna vedení KSČM, takže bod B, jakým způsobem tyto všechny věci prosadit do našeho v podstatě politického a veřejného života a taky do právního rámce naší republiky? Kladeš otázku na tělo a velmi správnou otázku. Podívej, já jsem potěšen, a ty to jistě sleduješ také, jak se dál vyvíjí, řekl bych, vlastenecký prvek v politice některých subjektů, s kterými by nás někdo chtěl stůj co stůj rozhádat. Mám na mysli například SPD, vím, že jsi jejich sympatizantem, ale neříkám to proto. Já prostě, pokud bychom vyhráli s touto koncepcí, tak bych šel okamžitě oslovit ostatní, řekl bych, nekolaborantské politické subjekty a pochopitelně i veškerá hnutí, asociace a osobnosti, které tak či onak na této pozici stojí. A kdo by teda byl bombardován naší iniciativou velmi intenzivně, by byly odbory. Já si těžko dokážu představit vedení takzvaných velkých odborů, že by mohlo veřejně odmítnout cokoliv z toho, co jsem tady před chvílí řekl. No, to bychom ho museli veřejně pranířovat před jejich vlastní členskou základnou. Já si myslím, že by se cítili velmi nekomfortně. Čili ve společnosti, v rostodivných právnických osobách, které tak či onak do veřejného života vstupují, ten prvek, řekl bych, kritičnosti vůči míře, v níž jsme,
krmelcem a poskokem někoho zvenčí prostě narůstá. Teď jde o to všechny ty subjekty oslovit a najít, nabídnout jim takový zorný úhel vidění těch otázek, který jim bude blízký, nebude, jak bych, nějak kolidovat s jejich vlastním programem, a já nemám nejmenší důvod něco takového dělat, a vytvářet onen vlastenecký blok, který o sobě nechá slyšet, který bude bušit na vrata exekutivy i legislativy, který bude lobovat v dobrém slova smyslu u poslanců i za jiné politické subjekty, kde oni se třeba rozcházejí mnohem se svým vedením. No a naštěstí se tu rodí i subjekty typu Trikolory. Já osobně budu velmi potěšen, když s panem Václavem Klausem juniorem tyto věci posuzovat. Takže já to nevidím tak černě. Bude to běh na další trať, to je mimo jakoukoliv pochybnost, ale vzdát se to nedá, protože jestli to necháme jít cestou, jakou to jde, tak ta čtvrtá průmyslová revoluce plus nová ekonomická krize plus to rabování české přírody, ke kterému se ještě asi dostaneme, na zdrojů typu písku dokonce, ale tady jsou vážnější věci, jsem hovořil, voda, půda, les a tak dále, tak to by nás, to bychom odevzdali tuto zemi příštím generacím v neuvěřitelně zubožerném stavu. Tak my už na tom pracujeme, seč nám síly stačí. Protože podívej se, už jsme tady spolu hovořili o kůrovci, na tvůj popud jsem tady hovořil s inženýrem Simonem, který to vyčíslil do bilionu korun, a to teďka nemyslím jenom hodnotu toho zničeného lesa, ale hodnotu životního prostředí, to znamená ztráty kyslíku a tak dále. Ale všechno to jsou krásná hesla, jsou to samozřejmě záslužné věci, ale jakým způsobem toho dosáhnout? Já to nevidím jinak, než pokud bychom v demokratických volbách, to znamená v roce 2021, pokud by se ten národ jakýmkoliv způsobem nějak zmátořil a volil by teď takové strany, které toto mají v programu a budou se snažit zachránit to, co se ještě zachránit dá, protože já jsem nikde v mainstreamu nečetl ani neviděl jednu jedinou zásadní otázku, jakým způsobem zabránit vysychání půdy, byly tam samozřejmě zakládání rybníku a tak dále, znova udělat meandry říční, potoku a tak dále, ale pokud tam nebude vládní síla nebo většinová síla ve sněmovně, tak to budou jenom hesla. Jakým způsobem, vy byste, ptám se, jakým způsobem nejdřív vy jako KSČM, pokud by k těm změnám toho programu došlo, tak jakým způsobem byste získali znovu důvěru nejenom vašich členů, ale i ostatních lidí, třeba nečlenů, ale sympatizantů a hlavně lidí, na který mají na srdci blaho této země. Jakým způsobem byste mohli získat, jak je získáte k tomu, aby vás volili? Protože v současné době se podle předpovědí se KSČM potácí těsně nad 5%. Tak Vladimír, o tom, čím si skončil svou otázku, o tom se nebavíme poprvé. Ano, ten trend je sestupný a pokud nedojde k zásadní změně, tak bohužel hrozí i velmi fatální následky a pak by museli jako onen bajný Fénix vstát znovu z popela. Ale ono by to mělo i svoje, nechci říct výhody, ale no, svým způsobem také. Ale já si to pochopitelně nepřeji. Jakým způsobem? Podívej. Já jsem ve spojení třeba s řadou expertů, už jsem o tom hovořil. Například inženýr Simon je velmi moudrý muž a argumentace je, to je brilantní argumentace. On tomu vidí pod kůži teda velmi, velmi pěkně. A dokonce se nebojí veřejně to publikovat. Ale podobných lidí, kteří sice vědí, o co jde, ale bojí se veřejně vystoupit, je bohužel velká většina. Oni se bojí o svá pracovní místa a o svoje výplaty. Já za to nemohu veřejně nějak ostouzet. Mě to mrzí, ale lidsky dokážu pochopit, že se bojí prostě o obživu z vlastní rodiny a tak dále. A promýšlíme s kolegy mimo náš restart a mimo komunistickou stranu,
jak potenciálu těchto lidí, bez nějž se dost dobře neobejdeme, protože já vím obecně v čem a dokonce docela konkrétně v čem je problém kolem kůrovce, ale abych to mohl se vším všudy se stavit do naprosto neprůstřelné argumentace, před kterou ministerstvo životního prostředí a ministerstvo zemědělství se bude akorát červenat a utíkat přede mnou, tak to prostě nebudu tvrdit, že jsem takový expert v daném oboru. Ale jsou takový lidé a my třeba uvažujeme o tom, a pozvu tě, pokud se to podaří, že bychom pořádali k jednotlivým těmto uzlovým problémům jakési kulaté stoly za účasti expertů. A mohlo by se to živě přenášet. A dokážu si představit, že ti, co by se báli o svoji existenci, no tak bychom to dělali jak u soudu, když tam přijde svědek a jeho jméno se tak si nebude uvádět a tvář nebude vidět a tak dále. I takový komfort těmto lidem rádi poskytneme, protože zpravidla jsou to lidé jaksi střední a starší generace už a nebudou tady věčně, mají nazhromáždili velký, řekl bych, intelektuální potenciál a ten je třeba maximálně vytěžit, dokud je ještě čas tyto otázky řešit. Takže to je jeden ze způsobů, jak bych to viděl, říkám, přesvědčuji některé z nich, ať publikují články, nedaří se mi to mnohdy, někteří to naopak udělají, například na téma kůrovce, já jsem měl už dvě velká vystoupení v Parlamentních listech a velmi jsem ocenil to, že jeden z těchto expertů, jak si k němu už lehce přes 70 a už jako se nemusí bát o obživu, no tak se nechal přesvědčit a napsal do odborného tisku mimořádně zdrcující argumentaci o tom, jak ti ekoteroristé vlastně napadli Šumavu, co všechno tam poničili, kdo všechno jim šel na ruku a jaké děsivé následky to máš dodnes napříč republikou. A takové lidi my potřebujeme, protože jejich expertíza nám nabije do hlavní. Tak to je jeden z momentů, které se musí stát. Ale jinak, asi bych se opakoval, my musíme bombardovat odbory, musíme bombardovat zájmová sdružení, musíme bombardovat strany typu Trikolory, typu SPD a tak dále, HNS a BOS a tady ty mimoparlamentní, aby zaujali jasné stanovisko k dané otázce. Máš pravdu, že ve finále se to dá vyhrát se vším všudy ve chvíli, kdybychom měli parlamentní většinu, tak naivní, že by se nám ji podařilo vytvořit během nejbližších měsíců či let, nejsem, protože víme, že v české politice tahají za drátky zahraniční loutkovodiči a že spousta takzvaných demokratických politiků je držena pod krkem. Mimo jiné za to, jak si upatlali ruce privatizačních švindlech a dneska si chodí v podstatě pro úkoly na příslušné ambasády. A ty ambasády vykonají vše pro to, aby je zase někam dostali a tak dále. To je bohužel přesilovka, kterou nelze brát na lehkou váhu. Nicméně i kritické nálady mezi lidmi se hrotí a víš, až ty problémy, až lidé uvidí, že les z velké části mizí opravdu jehličnaty. On už mizí, ale až vymizí ještě víc. A až zjistí, že některé studny nebudou mít vodu celé roky. Já si myslím, že nastane i šance zvednout tlak jaksi veřejného protestu natolik, že i vláda a parlament budou muset začít tancovat trošku jinak. Teď jsme se dotkli dalšího problému, to je moje další otázka. Když se podívám na diskuze pod různými články, ať už na mainstreamu nebo na alternativních webech, ve stránkách, tak většinou mladí lidé jsou totálně vymití a jsou totálně zaměření, ale totálně zaměření proti všem, kdo se nazývají vlastenci a v podstatě se to dneska stalo nadávkou. A kdož se berou a bojují za to, aby tahle země prosperovala a nebyla jenom kolonií. Jakým způsobem vyměnit myšlení nebo změnit myšlení anebo získat ty mladé lidi? Popravdě řečeno, mezi našimi posluchači se přibývá mladých lidí, kteří nás poslouchají a píší nám, že se díky
podobným věcem, jako je naše rádio, s otevřeným oči. Ale Pepo, jakým způsobem, ty jsi byl v mládežnickém hnutí dlouhá leta, jakým způsobem oslovit mladou generaci, a teď mám na mysli generaci 18 až 35, aby se začala dívat na ten svět kolem nás, na tu Českou republiku, bez těch globalistických brýlí. Já to neumím. Vzpomínáš si, že jsme měli tu akci u vás v obci, která se pro mě pak stala jaksi zdrojem všelijakých konfliktů, tak tam, já se asi musím loknout trošku, tam jsme se bavili o, tam, já jsem tam zažertoval, o tom, že bychom mohli otočit ono Přemluv bábu s dětkem a že bychom mohli jaksi Přemluv ty mládeže, jsem žertoval i z Pratka. Ano. To si říkal, že tak budeš používat. Já jsem pak z toho pojmu ustoupil. Ne, protože by někteří nebyli z Pratci, ale nelze vytvářet psychologickou bariéru. Sami nemůžeme budovat, chceme-li někoho něčím přesvědčit. Bylo by to hloupé. Ale já si myslím, že jsou dva přístupové, nebo takhle, než to ještě řeknu. Ty máš svatou pravdu, že ta míra, řekl bych, umrtvení zdravého rozumu je děsivá. Školy chrlí diplomy všeho druhu a čím víc jich chrlí, tím méně skutečného vzdělání a samostatné orientace a schopností, které této zemi mohou reálně pomoci, z těch škol vychází. Není to jenom dáno tou děsivou komercializací, kdy každá z těch vysokých škol dostane tolik peněz, kolik tam má posluchačů, takže je úplně jedno, co vědí a co nevědí a hlavně, že jich má hodně a je to, jsou to továrny na peníze, dvojnásob teda ty privátní a kde se ještě platí, že jo, za každý semestr. A je to záměr. Tak pochopitelně, kdo si přeje, aby mohl ovládat veřejnost, aby s ní manipuloval úplně levou zadní, no tak potřebuje, aby ta veřejnost byla co možná ducha prázdná. To tak prostě je. Nicméně právě mládež, nebo její část nikoli malá, je vržena po absolvování těch škol a někdy už její průběhu do existenční pasti. Prostě ti lidé, se tady o tom už několikrát také bavili, to, co se děje třeba na trhu bydlení, to je masakr. Normální člověk s normálním příjmem, chce-li pracovat v Praze, no tak, aby si pořídil byt, založil rodinu a měl děti, to znamená, že ten byt musí mít alespoň 2+1 nebo něco na ten způsob, tak na to peníze nemá, hypotéku dneska už ani nedostane. Takže to je bludný kruh a jsou z toho mamánci, z toho soužití 3-4 ženských nebo chlapů v jednom kvartíře. Je to prostě neuvěřitelný problém. Čili těmto lidem je třeba nabídnout řešení jejich palčivého problému. Já vím, že ho neprosadíme hned, ale já jsem přesvědčen, že když si stoupneme před mladé lidi, kteří mají tento, jim je upíráno toto základní lidské právo, a budeme říkat, my budeme tvrdě žádat od vlády, že musí vytvořit reálnou konkurenci těm vydřiduchům na privátním bytovém trhu. Musí začít masivní výstavbu bytů za režijní ceny, tedy za dostupné nájemné potom. Nebude to pro ten stát žádná ztráta. Ještě na tom trošku může vydělat. Ba dokonce my všichni, koho obírají ty zahraniční banky, že tam vkládáme peníze, oni nám je znehodnocují rok co rok díky inflaci, tak když stát vytvoří nějaký fond a bude garantovat výnos, já nevím, o 2% nad inflací, tak mu tam lidi přesunou všechny svoje úspory z českých dcer zahraničních matek a všechny tyto zahraniční banky budou se drbat za uchem, budou muset změnit i svoji politiku vůči českým občanům. Takže to je první. A druhý přístupový prvek je přeci jenom, i v dnešní mladé generaci je určitý segment lidí, kteří pracují na sobě, kteří dostali určité vzdělání, kteří chtějí mít duchovní potřeby, chtějí samostatně přemýšlet o světě kolem nás a to je rezervoár, do kterého se musíme trefit, s nímž musíme najít kontakt, vést s ním prostě rozhovor rovného z rovný, jeli věmu nabízet určité informace, fakta,
analýzy, aby s vlastním mozkem, jak si ti lidé dospěli k jistému poznání a tak dále. Je to neuvěřitelně těžká práce. A já třeba jsem na tohle téma hovořil s paní Lenkou Procházkovou, když jsem říkal, že pokud se ten restart dostáhne více do šířky ještě a podaří se to, jestli by se tam nemohla ujmout, abych tak řekl, nějakého rezortu. A ona sama řekla, že by ráda dělala něco kolem systému vzdělávání a to se mi velice zalíbilo, takže věřím, že se k tomu třeba i časem dostaneme. Jinak máš pravdu, že to je děsivý úkol, děsivě náročný a my s některými kolegy z té opoziční a alternativní scény už žertujeme, a to není až tak žert, na téma, řekl bych, druhého národního obrození. Nám nezbyde zřejmě, než zahájit nějakou takovou akci o širokém záběru, kdy se pokusíme, aby zejména mladší lidé dohnali to, co jim chybí, nebo ne všichni asi, ale významnější část z hlediska erudice a z hlediska, řekl bych, osvojení si základní filozofie českých dějin, že pokud to nedostanou, tak z nich budou, jak říká ta samá Lenka Procházková, duchovní bezdomovci. Mně se ten pojem strašlivě líbí. Ano, oni jsou, ale teď poslední témat takové, co mě hrozně zarazilo, já jsem viděl fragmenty z toho sobotního Prague Pride, jenom já jsem to nesledoval celé, jenom fragmenty, tak jak to tam někteří dávali na Facebook, na naše stránky. A byl jsem poděšený ne z toho, že to třeba podporují třeba pražský magistrát a já nevím, co všechno, ale zaprvé naprosto souhlasím s Jardou Foldinou, který o tom prohlásil, že jsou to kreatury, které ukazují holý zadky a že naprosto nechápe. Ale co mě zarazilo, Pepo? Neskutečné množství lidí, a kteří tomu přihlíželi, včetně rodin s malými dětmi. A byly to obscénní scény kolikrát. Chápeš jejich myšlení? Na druhou stranu, v ten samý den bylo setkání vlastenců na zámku v Příčovech a oni to tam, ten mainstream, strašlivě sepsul. No, protože si tam dovolila poprvé se široká alternativa, různé směry, různé strany, hnutí, spolky, sjednotit a vtáhnout za jeden provaz. Myslíš si, že ještě v naší společnosti je dost morální síly na to, abychom zabránili takovýmto Prague Prideům? A nejenom, já nemám vůbec nic proti homosexuálům, je to, oni za to nemůžou, já mám proti té nechutné prezentaci, protože my heterosexuálové taky tam nechodíme na tyhle ty Prague Pridey a neukazujeme tam pozadí a podobné ty. Proč se tohleto dělá, když se ví, že sexualita je přece věc soukromá? Tak já s tebou naprosto souhlasím. My jsme přeci země, která zrušila trestní paragrafy za homosexualitu jako úplně první v Evropě. Pokud mě paměť nešálí, bylo to v roce 1961. To znamená, že už je to dneska 58 let. Mnohé západní státy tak učinili podstatně později. Já s tebou zcela souhlasím v tom, že sexuální orientace je ryze intimní soukromou věcí každého občana. V životě by mě nenapadlo přesvědčovat někoho, kdo má, když je to muž a má raději muže, že mu ho nějak urážet, že je nějaký zvrhlík nebo něco na ten způsob. Co ale zvrhlostí je vytvářet atmosféru, jako by tito lidé trpěli, jako by je někdo utlačoval, jako by potřebovali nějakou podporu speciální proti diskriminaci. Jsou všechno nehorázné nesmysly. Naopak je notoricky známo, že tyto menšiny, podobně jako některé jiné menšiny, spolu táhnou za jeden, abych tak řekl, pro vás skrytě a vytváří jakási lobbystická předivá, pomáhají si navzájem a tak dále a tak dále. Což někdy může i v politice a v biznisu přerůst ve faktor, který jak si nelze úplně ignorovat. A slyšíme se? Ano, poslouchám pozorně. Proběhly nějaké zvuky, tak se omlouvám. A takže takhle.
Mě na tom vadí přesně to, co tobě. To znamená ta agresivní dotěrnost a pochopitelně jakási obscénní taková oplznost, která to provází. Většina těch lidí, já jsem viděl nějaké obrázky a záběry. Tam jeden zvláštní společný jmenovatel. Tam téměř neuvidíš chlapa nebo ženskou, o kterých by si řekl, že jsou hezký. Lidi, kteří, no nevím, jak se nechci urazit, ale jsou z toho opačného pólu prostě esteticky vzato. Tak možná, že i to tam hraje nějakou roli, já nevím. Já vůbec neskrývám, že já, když jsem mě někdo ukázal nějakou homosexuální pornografii, ať už statickou, nebo jaksi dynamickou, tedy v podobě nějakého videa, a jednalo se o nějaký sex mezi muži, no tak já jsem měl co dělat, abych udržel žaludek na místě. Ano, já taky. A dovedu si představit, že homosexuálové mohou mít podobný problém, když se dívají na to, jak si spolu pěstují lásku muž se ženou. A já jim to neupírám, pak tak jako oni mě nemohou upírat. To prostě já za to nemůžu, mám k tomu takový vztah. Několikrát se mi stalo, že mě nějaký homosexuál se pokoušel oslovit a je to velmi nepříjemné pro člověka, který tak to není. Ale to je jejich svaté právo, pokud nepřekračují nějaké hranice, nikdy jim do toho nebudu mluvit. Tady ovšem, a já mířím ještě dál, není náhodou, že tyto struktury jsou také podporovány těmi šejdíři zahraničnímu ze šerešovského typu, kteří jaksi mají na starosti export chaosu, rozklad, řekl bych, morálních, politických, ekonomických a jiných, řekl bych, základů našeho civilizačního modelu, aby se ty země staly ještě zranitelnějšími pro vnější vněšování, diktát, případně pro nějaké takzvané barevné revoluce a podobně. A mě, já si vždycky kladu otázku, když česká tajná služba dokonce má dost času na to, aby strkala nos do toho, jak se učí dějepis ve školách, na což teda nemá ani žádný mandát a předpokládám ani kvalifikaci, tak že ji nikdo neúkoluje, aby odhalovala a řekl bych eliminovala, nemyslím tím fyzicky, ty páté kolony tohoto typu. Toto je jedna z nich. Ono je to dokonce dotováno ze státního rozpočtu, což je z veřejných rozpočtů, což považuji za absolutně nepřípustné. Tady se hádají dvě ministryně, kde vzít 1 miliardu na svaté účely, abych tak řekl v tom nejlepším slova smyslu, péče o staré a nemocné lidi a podobně, mzdy pro ženy, které tam každý den provádějí tu nejnepříjemnější práci s lidmi na samém sklonku života. Ale nikoho nezajímá, že se vrážejí miliardy a miliardy do podobných zvrhlostí a ptákovin. Čili i tento celý kontext je podle mě třeba vidět. No a ty se ptáš, jestli se tomu jde nějak čelit. No, tak je třeba pochopitelně tomu zatnout tipec finančně a možná více zvažovat, nakolik tyto oplzlosti mají mít prostor pro veřejnou prezentaci. Já si myslím, že se zavřou někde do sálu, ať si pronajmou obecní dům, nebo já nevím co, Rudolfínům a tam se zamknou a můžou tam dělat, co chtějí, když to bude jenom mezi nimi. A za druhé, nejnebezpečnější vůbec, řekl bych, osten, který z toho trčí, se týká dětí. Ano, já si nedovedu představit, že bych mohl kdy souhlasit s tím, aby mladý kluk, malý kluk, malé dítě, holčička byly dány do opatrování třeba dvěma chlapům. To chtě nechtě vykloubí formování základních etických a jaksi mentálních a dalších parametrů života toho dítěte dvojnásob za situace, že se stane nechtěně, a to se běžně stává v rodinách přeci, že se nevyčůrat a vleze, bojí se, že bouchl hrom nebo co, vleze do ložnice a tam právě rodiče si užívají lásky. No a to dítě zpravidla zapomene, to se vždycky nějak dá přejít, když to je normální, řekl bych, heterosexuální většinová láska. Ale myslím si, že klučina, když by viděl takto dva chlapy fousaté, jak si se dopouštějí toho či onoho sexu, tak až by dorůstal, až by začal mít sám
sexuální motivace a podobně, tak si myslím, že ho to může velmi zranit nebo dokonce posunout někam způsobem, který si prostě nezaslouží. Takže tady já bych byl kategoricky, naprosto kategoricky proti to, že spolu můžou, že mají registrované partnerství, to chápu, že tam dají o peníze, majetky a tak dále, tomu rozumím, ale povyšovat to na úroveň jaksi manželství se vším všudy, včetně práva na osvojení dětí a podobně, to si myslím, že je red line, přes kterou bychom nikdy neměli dovolit, aby se překračoval. Ty jsi hovořil o tom, že tyto organizace, například jak se tady organizovaly ty Prague Pride, takže jsou placeny i ze zahraničí. Moje poslední otázka před přestávkou. Máte ve svém programu něco podobného, co se snaží prosadit SPD ve sněmovně zatím zbytečně, tedy protože všechny ostatní strany jim to zamítají, a to je teda nejenom, že ten návrh zákona, ale jenom debatu o tom zamítají dát na pořad jednání. Něco podobného, jako je už od roku 1938 platné ve Spojených státech, mám na mysli zákon Fara. Je to zdáně to v Izraeli, je to v Ruské federaci později. Máte to také tam zakódováno nějakým způsobem? Určitě, je to tam jeden z těch zhruba 35-30 bodů, který říká kategoricky a jednoznačně, že tyto takzvané neziskovky všeho druhu, které jsou dirigovány a financovány ze zahraničí, je třeba vytlačit z české politiky se stejnou razancí, jak se to děje ve Spojených státech podle zákonu, který si právě citoval, a v některých dalších zemích. A samozřejmě třeba kategoricky a jednou provždy zakázat jakékoliv financování těchto subjektů ze českého státního rozpočtu. To tam máme velmi jednoznačně řečeno. A zákon Fara znamená, taky ještě tam je souvislost s tím, že všechny neziskovky, které berou peníze z ciziny, musí být označeny, jasně označeny na všech materiálech jako cizí agent. Ano, ten zákon to má i v názvu přeci. Ano. Foreign Agents ano, Registration Act. Tak, ano, tak to je. Souhlasím. To je pochopitelně také součást, kterou je třeba prosadit. Ale rozhodující je, vytlačíte prostě z té politiky. Ano. Nemají co kafrat do české politiky. Subjekty, které řídí velkopodvodník finančních trhů, spjatý s jistými zahraničními tajnými službami, a jaksi super expert na rozvrat celých zemí. Poté, co nakrát peníze rozvratem jejich ekonomiky, tak potom ještě rozvrací jejich politiku a společnost. Já jsem rád, že třeba i Václav Klaus, starší, když byl v té době premiérem, mám dojem ještě, se kterým pochopitelně se v zadě otázek neschodnu, takže dokázal jednoznačně říct, že Sérenštejn nemá mít žádnou univerzitu. Dodnes je za to napadán. Ale já si myslím, že to byl naprosto správný krok. Tak a teď máme před 20. hodinou a potom si dáme 4 hodinky přestávku. Tak těsně před 20. hodinou. Hovořil jsi o našem sjezdu nebo srazu přátel a rodiny Svobodného rádia. Další sraz, už pátý nebo šestý, teď si nejsem jistý, už jich je víc, máme Pepo 12. října v sobotu od 13 hodin. Tímto seš srdečně zván a protože jsi statečný chlap, tak věřím, že mezi nás přijdeš, protože to je opravdu přínosné a sám si to poznal na vlastní kůži. Takže úplně na závěr první hodinky povídání 12. října na Velké dobré od 13 hodin seš srdečně zván, jako všichni naši hosti. Žiju, Vláďo, jenom k tomu, to mě zoufale, já bych určitě rád přijal, ale zoufale mě mrzí na následující kolize. My 12. října máme, my tomu říkáme Pražská teoreticko-politická konference, děláme to jednou za půl roku, a tento, já tam mám zaprvé hlavní slovo. Aj. To bych ještě utekl, jako jo, budíš, já ho mám v 9 ráno, ale my tam máme jednou za rok až rok a půl zveme i zahraniční hosty. Oni bývají z takových 12 zhruba zemí. Británie, Francie, Rusko, Rakousko, Německo, Švédsko a tak dále. A na to nevyzní neskromně, já jsem jeden z mála
jaksi českých účastníků, který bez problému s nimi komunikuje jaksi v jejich jazyce. Čili moje přítomnost. Je tam jasně, jasně. Hlavní slovo. Je tam bohužel nezbytná do nějakých, já nevím, 17 hodin, až pak jdeme na oběd ještě a tak dále. Jo. Takže moc mě mrzí, že se to takhle seběhlo časově. Určitě to rád doženu příště. Díky za pozvání. Tak my si teď, ano, to bude zase v květnu. Dobře. Tak potom ti dáme včas vědět. Takže vážení přátelé, my si teď dáme tu čtvrthodinku přestávky. Vy už píšete SMSky, můžete v tom pokračovat a od 8:45 můžete i přímo do vysílání. Telefon bude zapnutý. Telefon s telefonním číslem 731 720 756, který jistě znáte. A my se vám budeme, tedy především náš host Josef Skála, se vám bude snažit na ty vaše dotazy a připomínky odpovědět. A to je asi tak vše, Pepo, a my si dáme to 8:45, tu přestávku. Děkuji zatím. Tak máme po přestávce a já volám pana Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, Vladimír, znovu hezký večer. Ještě jednou hezký večer. Dnes tam, vážení přátelé, prostor vám a vašim dotazům, mám jednu otázku ještě já na pana Skálu. Pepo, co říkáš tomu, jak jsou v mainstreamu všichni ti, kteří se označují za vlastence, tak jak jsou ostrakizováni, píší vlastenci v uvozovkách. Dokonce jsem tam na mainstreamu od pana Šafra četl, že v podstatě jsou to kolaboranti s Ruskem. Tak jak to vidíš ty? Já teda nevím, ale já s žádným Ruskem nekolaboruju a jsem do této kategorie zařazen taky. Já myslím, že tu rukavici, kdo je kolaborant, bychom měli zvednout a říct, nazvat věci pravým jménem. Já nevím o nikom z těch, o nichž se pan Šafr a jiní takto vyjadřují. Nikdy jsem neviděl sebe menší důkaz, ba indici, že by snad byli kýmsi ze zahraničí dirigováni, řízení, úkolováni, natož financování. Všechny ty žvásty na dané téma končí v poloze takových osočujících a ostouzejících nějakých nálepek, ale ani hlídací psi si spojeneckých závazků vůči jiným zemím, věrnosti a vděčnosti až za hrob proti zájmům vlastní země, nikdy nepřišli s jedním jediným hmatatelným důkazem, že by to tak bylo. Osobně to vím, podobně asi jako ty, velmi, velmi jednoznačně. Já jsem v životě nikým ze zahraničí za politiku jaksi úkolován a financován a já nevím, bych skládal účty a tak dále, to jsou naprosté nesmysly. A dávám si velký pozor na to, aby dokonce někdo nemohl vytvořit nějakou připitomnělou fámu. Takže my jsme disidenti nové doby, ovšem nikoli disidenti na drátcích prostě z ambasád a tajných služeb. Ten problém tady má někdo jiný a překřičet to podobnou demagogii se sice může pokoušet, ale já myslím, že to zabírá mezi normálními lidmi. To je nebezpečné a tam si na to musíme dát pozor. To jsou ty pokoutné, řekl bych, inovace v uvozovkách typu předsudečná nenávist. Ano. To je taková sprosťárna, že jako je to útok na svobodu slova jako elementární základ všech politických a občanských práv. A pokud vím, tak polistopadový režim se honosil vždycky v tomhle, jako je virtuos. Tak tady si šlape po své vlastní propagandě do pevný jako slon v porcelánu a my musíme svobodu slova bránit velmi, velmi tvrdě. Společně velkou práci v tom hraje Asociace nezávislých médií, vedená samotným lidé typu Petra Žantovská a mnozí další. To jsou lidé, kteří politicky stojí úplně někde jinde než já a já s nimi mám skvělou spolupráci a rád bych v ní pokračoval a rozvíjel jí dál. Předsudečná nenávist a teď ty, jestli jsi někdy viděl nebo posluchači, ty zprávy, které vydává to, jak se to jmenuje, Centrum proti hybridní válce, nebo jak to platíme ze svých daní. Ano, bohužel. Při ministerstvu vnitra, tam jsou takové obskurní postavy, jako ten bývalý pornoherec, homosexuální a podobně. A oni představují, jak si
zprávy, kde nálepkují, a já když jsem si to přečetl párkrát, tak jsem z jedné strany, jsem se musel strašně smát. To je bohosti argumentace. Pro mě jediným argumentem to, že si někdo troufne polemizovat s naprosto nejapnou nějakou kampaní, která hecuje k válce, zbrojení, obkličování jaderné mocnosti a podobně. A pro mě je to argument, už mi říkají, ne, to jako, že prostě k Rusku. No, tak to je opravdu argument jako gigantických rozměrů. A jednou jsem viděl v televizi člověka, a z toho šla teda trošku hrůza, on měl i takový výraz jako hlídacího nějakého buldoka, zapomněl jsem jeho jméno, možná bych si po čase vzpomněl, a ten se honosil, bylo to interview, co dělají od 6:30 do 7:00 na ČT24, Daniel Takáč to s ním dělal, a on tam říkal, že monitoruje asi 80-90 všech médií, ale stále zkoumají, kdo jako je tedy ten hybridní bojovník a podobně. No, ten Daniel Takáč už si připadal také trošku hloupě, tak se ho tázal, jako jestli to jsou média jenom ve světových jazycích. A tento člověk prohlásil, že dokonce i nejen ve světových jazycích. A pak se honosil tím, že jako mají smlouvu s americkou a britskou vládou, tak smlouva to je hezký pojem. Tvrdil, že v Kremlu údajně probíhá každý týden nějaká pracovní porada, která nás všechny jako úkoluje, nás, kteří odmítáme papouškovat nesmysly a urážky. A Daniel také se ho tázal, jestli, tak velice zdvořile, jestli přeci jen, jestli se to dá nějakým způsobem jaksi dokázat, že to tak je. A ten člověk zcela bezelstně prohlásil, že se to přeci pozná podle toho, že někdo prostě kritizuje NATO nebo Evropskou unii. Tak to už je a priori jakási loutka řízená týdenními poradami v Kremlu. Tak takovéhle zoufalce stát najímá, platí a nechá se hrabat v našem soukromí. Je mi z toho na zvracení. Ten člověk se jmenoval Vávra. Mám dojem, že dokonce nějak jinak. Jinak? Ale to takový, vypadal jako takový okresní policajt, který rád s obuškem někoho má. Já jsem to slyšel, já jsem to slyšel taky, no, smál jsem se. Tak máme tady první dotazy. Dobrý den, měl bych dotaz pro pana Skálu. Jak se díváte na chystanou akci sudeťáků ve dnech 15. a 16. 11. Je to náhoda, že právě v těchto dnech? A který z českých zrádců, idiotů, se na jejich akci pojede podívat? Děkuju mnohokrát, Mirek z Feldbergu. Mirek klade sympatickou otázku, pochopitelně, že k tomu mám absolutně negativní vztah. To, že se to odehrává, že bych předvečer 30. výročí tehdejšího majetkového startu majetkového převratu, to jistě není náhoda. Dědicové velmi revanšistického spolku, zakládaného spoustou bývalých SSáků a podobných kreatur, jak si tím dávají, asi chtějí dát najevo, že už tehdy také měli prsty v tom, co se odehrávalo kolem 17. listopadu před 30 lety, je to notoricky známo. Dnes mají prsty ve spoustě jiných špinavostí, včetně jak si pozadí o něch milionů chvílek a těch festivalů prázdnoty, které se odehrávají na Václavském náměstí a na Letenské pláni. A já si myslím, že český stát je příliš bohorovný vůči troufalé dotěrnosti struktur, které jsou dědici zrady tohoto státu a vnitřního rozkladu tohoto státu, páté kolony, kterou úkoloval osobně Hitler, by neměli mít takové slovo v české politice a bylo by třeba jim v tom jako bránit. A bohužel ta plejáda kolaborantů, kteří jim chodí říkat milí krajané a podobně a panáčku jim na akcích, že zasahuje i do sociální demokracie, což je obzvlášť podivné, protože sociální demokrati přeci kromě komunistů a vysokých důstojníků vlasteneckých a sokolů a některých dalších vlasteneckých struktur byli první na ráně gestapa a represivního aparátu Třetí říše, v němž
pro svoji znalost češtiny hráli přední roli právě sudeťáci někteří. Takže jestliže paní Marksová, Tominová zajíždí na slety sudeckého landsmanšaftu, tak to vrhá velmi podivné světlo nejenom na ní, ale na celou sociální demokracii. Stejně jako když ministr Petříček pošle velvyslance ve Spolkové republice Německo, aby panáčkoval na té samé akci jménem státu. Já nevím, jak co ještě máme udělat, ale musíme něco udělat, abychom stát minimálně vládu a parlament, a zejména vládu, tvrdě konfrontovali tím, že takové věci se prostě dělat nesmí. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím posluchače Svobodného rádia a zdravím srdcaře a vlastence ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. A chci se zeptat pana Skály, nebo zeptat, držím hlavně palce v tom, co tady bylo zmíněno, a musím teda říct, že souzním se slovama paní spisovatelky Lenky Procházkové duševní bezdomovci. Mě bude za rok 40 a jsem mladý kuře, takzvaně, mladý kuře, a od svých zhruba 27 let vnímám právě ty duševní bezdomovce vedle sebe a on jich přidejvá. On jich hrozně od roku přidejvá. Takže já teda ty vyhlídky takhle pozitivní moc nemám, protože to takhle vnímám kolem sebe, jsem z vesnice, a jestli je nějaká šance tohle, co se tady pane Skálo říkal, vůbec jakoby prosadit, jo, v dnešní skorumpované době. Nebo jestli takhle, jestli tomu věříte, že to půjde. Dobře, Pepo, děkuji za otázku. Děkuji, naschledanou. Tak, Pepo. Nejjednodušší by bylo, kdybych mladšímu kolegovi řekl, že to je tak těžké, že se na to vykašleme. No, někdy člověk, když je hodně unavený, tak si skoro říká, že třeba by to bylo pohodlnější. Ale přeci to se nemůže stát. My jsme země, která několikrát ve svých dějinách, nebo národ, který několikrát ve svých dějinách byl na hraně totálního kolapsu. A když první obrozenci se pouštěli do díla, tak jejich vrstevníci, Češi, kteří kvůli tomu, aby dostali nějakou lepší práci, mám na mysli ty vzdělanější, tak mluvili raději německy, a na své kolegy, kteří se pouštili do prvních obrozeneckých kroků, pohlíželi jako na zvláštní podivíny, kteří prostě marní čas a že se to stejně nedá prosadit. Trvalo to desítky let a nakonec z toho byla samostatná republika. Zdát se to nedá. Bude to běh na dlouhou trať, mnohokrát nás moc naše i zahraniční bude všelijak blokovat a mstít se nám a vyvádět všelijaké kousky. Ale přeci každý z nás, až bude zavírat oči naposled, tak musí mít pocit, že tu nebyl jenom proto, že se dobře najed, vyspal, jel na dovolenou a já nevím, tak si požitky tohoto typu, ale že po něm také něco užitečného zůstalo. A věřím, že posluchač je plný podobné motivace. Tak já bych ještě se vrátil k tomu předešlému s dotazem a ti to, co říkáš na to, že SPD podala návrh, podobně jako to udělala řecká vláda, nebo to udělala polská vláda, na vyplacení válečných reparací Německem, které vyplaceny nebyly. A u nás, na rozdíl od Řeků a Poláků, tak u nás to v našem parlamentu, v našem sněmovně neprošlo. I když to SPD navrhovalo, tak to neprošlo. Ono, Němci zkrátka odmítli ty reparace platit jak Řekům, tak Polákům. Nicméně, co to vypovídá o naší současné vládě a většině koaliční ve sněmovně, když toto neodsouhlasila sněmovna, abychom jim i taky požádali o reparace válečné? No, je to jenom další důkaz, do jaké míry je většina českých politiků jaksi nesvéprávná, nikoli snad v tom smyslu, že by neuměli vyplnit složenku, ale
politicky nesvéprávná, do jaké míry jsou blokováni jakýmisi buď závazky nebo tísnění nějakými epizodami ze svého života, tak či onak vydírání. Já to bohužel vidím i, já nebudu jmenovat nikoho, abych se nedotknul, i u některých lidí, kterých si vážím a zaujímají v celé řadě otázek pozitivní stanoviska v tom dobrém slova smyslu, kritická v tom dobrém slova smyslu, a když se jich zeptám na to, zda bychom neměli společně zvednout otázku reparací, tak a podpořit to, co v parlamentu teda též nastolil náš poslanec Jirka Valenta a pochopitelně Tomio Okamura, tak vidím na nich takové těkání očima a poznámky typu, že to není reálné a podobně. No, já si myslím, že nastal čas, abychom jménem nějakého širšího vlasteneckého bloku oslovili i ony mocnosti, které Německu uložili nám reparace zaplatit. Protože to je závazek jednoznačný. Nikdy ho ani Moskva, ani Washington, ani Londýn, ani Paříž nijak nespochybnili. Nedovedu si představit, že kdyby se například premiér Babiš obrátil na lídry těchto zemí s jasnou otázkou, učil by to veřejně, metodou veřejného, já nevím, dopisu osobního, že by tito státníci řekli, že to už je jinak, než to bylo v roce 45. To si nedokážu představit. A reparace jsou přeci důležité minimálně ve dvou směrech. Za prvé, je to jasná zpráva, že válka, agrese se nesmí vyplatit. A že se nevyplatí dokonce po 70 a několika letech. Že to prostě agresora dožene a že musí odškodnit ty, na nich se dopustil násilí, teroru a z části už i genocidy. A pak to je druhý moment. Česká práce vynáší německému kapitálu obrovské peníze i dnes. A já si dokážu představit velice snadný model, kdy by se třeba ty reparace postupně splácely z výnosů německých firem na českém území. Že by prostě část těch gigantických výnosů, které od nás plynou do Německa, se odkrajovala na nějaký fond reparační, prostě státní. A dovedu si představit tři základní směry, nebo dva v podstatě základní směry jeho užití. Tak generace, která zažila okupaci nacistickou, tak přeci musí být odškodněna tím víc, že dnes její starobní důchody jsou podstatně menším zlomkem průměrné mzdy, než tomu bylo před 30 a více lety. A je tomu tak i proto, že v české státní a veřejné pokladně vůbec zůstává mnohem méně peněz i pro podobné sociální účely, právě následkem velké asymetrie ve vztazích mezi Českou republikou a Spolkovou republikou Německo dnes. Čili jak tato generace, tak já chci trvat na tom, že i generace poválečná, respektive lidé, kteří třeba zažívali mládí v prvních minimálně 10 letech po válce, přeci pocítili také určitým způsobem následky toho, oč nás okupace připravila. Náš život, já do té generace z části už patřím také, náš život byl prostě v něčem chudší, než by byl, kdyby k té okupaci nedošlo. Takže já si myslím, tyto dvě generace, dvě skupiny ročníků by měly být odškodněny přímo, například zvýšením starobních důchodů. Ale je třeba hlavně vytvořit jakýsi fond národní obnovy a rozvoje, který posune věci prostě dopředu, i tam, kde prohráváme s tou zahraniční konkurencí, zafinancuje určité investiční, technologické, komerční průlomy, které budou vracet, řekl bych, svoje výnosy celé republice, jejímu rozvoji a zvyšování životního standardu našich občanů. A to všechno ve finále přeci prospěje i upevnění základů evropského míru. Čím Česká republika bude víc zbavena sociálního napětí, které ještě může narůst v nejbližší době, a problému tohoto typu, tím víc, jak si se i ta infrastruktura mírová posílí, a hlavně, a to už se opakuji, bude tím vyslán jasný vzkaz válčit, jak si páchat agrese a teror vůči cizím zemím se prostě nesmí. Kdo to udělá, musí za to zaplatit. Já jenom dodám malou glosu k tomu, protože na to souhlasím s tebou, a ta malá glosa
se týká norimberského procesu, kde při závěrečné řeči soudce Jackson prohlásil, že válka, měl na mysli tu druhou světovou, byla zločinem. A dál prohlásil, každá válka v následujících letech, která vypukne, bude zločinem a její původce bude zločincem. Podívejme se na to, kolik válek vyprovokoval od té doby Sovětský svaz, potažmo Rusko v současné době, a kolik válek vyprovokovaly Spojené státy. Je to nesouměřitelné. A najednou se na výnos norimberského soudu rádo zapomíná. Je to tak? No logicky. Vladimíre, ale z toho plyne právě i konsekvence pro to, čím si to završil, tu svou argumentaci. Do Evropy se valí migrační tsunami. Je dokonce zločinným spolčením všelijakých serešů a jiných darebáků jaksi organizováno, aby nám tu způsobilo civilizační problémy, bezpečnostní problémy, až se tam krásně dá pašovat i teror a tak dále. A to někdo způsobil. Způsobil to koloniální teror proti lidem a přírodě a způsobili to války, jak správně říkáš, za změnu režimu a za domněle za lidská práva a kdejaké jiné fiktivní cíle z naprosto prolhaných důvodů, viz Irák třeba. A nemá-li se ta migrační vlna dál stupňovat, tak musí někdo zafinancovat adekvátní rozvoj zemí rozvrácených kolonialismem a rozvrácených těmi válkami. Česká republika v životě žádné kolonie neměla a není důvod, abychom se i nepřímo přes rozpočet Evropské unie a podobně podíleli na, řekl bych, financování toho, co musí být vykonáno. Je třeba trvat na tom, ať to zaplatí ti, kdo to zavinili. A to je mimochodem jeden z bodů našeho programu, že budeme vlastenecké ostatní síly žádat o spolupráci v tomto směru, protože jinak se nám bude znovu a znovu podsouvat nejenom nějaký švindl typu kvót, byť pod jinou hlavičkou, ale tak, či ono bude zkracovány minimálně rozvojové a sociální fondy Evropské unie, na které bychom měli nárok, které půjdou na jiné účely, stejně ale způsobem, který nic nevyřeší, protože to jsou mikroskopické sumy oproti tomu, co je třeba o rozvrácení zemí. Slyšíme se? Tak teď nám pan... No, slyšíme. Tak běhu telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit? Ano, dobrý večer, tady František z Moravy. Já jenom takovou připomínku, jak pan Skala mluvil o výstavě bytů pro mladé rodiny, tak já bych chtěl říct, že v jediném učilišti na Vsetíně nepřijali letos do učebního oboru zemík ani jednoho učně. Za to neziskovky mají o podobu postaráno. Četl jsem, že Univerzita v Olomouci se stará o odbornost mladých například v 15 oborech. Já bych prosím vás vyjmenoval jenom 4. Centrum pro studia komiksu, katedra politologie a evropské studie, antidiskriminační právní klinika, právo pro každý den, street law, myslím zákon ulice, právní klinika uprchlického a cizineckého práva. Tak co říkáte na takový vývoj u nás? Já si vás poslechnu na radiu. Ano, tak děkuji za odpověď a nasledanou. Nasledanou. Děkuji za tu otázku. Já znám ty studie, ke mně se to dostalo také, tam jsou ještě skandálnější s prominutím ptákoviny, které se vyučují za státní peníze na Olomoucké univerzitě. A tak to za prvé. Víte, i v tom našem programu, mám-li si to ohřát políčičku, máme i bod, který říká, že v podstatě cestou podbízení se cizím naprosto vadným zdrojům došlo i k v podstatě zásadní destrukci českého školství. A vrátit do školství řád a racionalitu, které
zajistí, že ze škol budou, zejména z vysokých škol, vycházet lidé adekvátně vzdělaní a kultivovaní a zároveň lidé schopní převzít nějakou odpovědnost za ten či onen úsek, místo prostě ve společnosti, ku prospěchu vlastní země, a ne, aby tam byli jenom do počtu a ještě za to byli placeni, nebo dokonce přinášeli víc škod než užitku, je přeci národní prioritou první kategorie. A samozřejmě součástí je i to, o čem pan kolega hovořil. Ano, my tu nemáme v podstatě žádné zedníky, zámečníky a spoustu dalších profesí, v nichž naše země vždycky jaksi vynikala v širém okolí. A je to dáno celou řadou faktorů, včetně toho, že podnikatelské kruhy některé a zejména jejich struktury typu všech těch komor a tak dále vyvíjejí tlak na vládu, úspěšný z velké části, abychom k nám dováželi cizince z Ukrajiny a dalších zemí, kteří jsou samozřejmě svolní k přijetí ještě méně výhodných pracovních podmínek. A pak dokonce pod tlakem někde z Bruselu a nevím odkud ještě se s Ukrajinou uzavřela smlouva, která garantuje takto dovezeným pracovníkům příjem, který je mnohdy vyšší, než mají čeští dělníci. O 20%. A ve stejném oboru. Kluci, kteří pracují v pražských některých strojírenských firmách, mi chodí říkat, že je to zoufalá situace, že oni vědí, že Ukrajinci, a to vůbec není proti Ukrajině jako takové, ti Ukrajinci, kteří něco opravdu umí, tak tedy už dávno, jsou už buď dávno tady, nebo jsou v Rusku, kde jich nejvíc, nebo v Polsku, případně někdy v západní Evropě, kde při tom totálním rozvratu ukrajinské ekonomiky nacházejí prostě způsob, jak uživit vlastní rodiny, jako gastarbajci. Ty kluci jsou často velmi pracovití, já jsem sám to viděl, měl jsem i na chalupě takovou skupinu, 12 hodin denně, včetně soboty, z velké části velice solidní práci odváděli. Minimálně intenzita té práce byla teda vysoká. No a jestli někdo organizuje takovýto rozvrat i českého pracovního trhu, tak by měl být hnát k odpovědnosti, protože jedině, když tu práci dokážeme garantovat pro své vlastní lidi, dát jim včas takové vzdělání a kvalifikaci a zároveň perspektivu, že když se stanou zámečníkem a soustružníkem a podobně, tak je čeká relativně stabilní životní cesta, kdy si můžou plánovat rodinu a tak dále a tak dále. No tak potom pochopitelně i nebude takový problém se získáním adeptů pro podobná povolání. Ale ti lidé tuší, že to nebude tak úplně, jak jsem to právě říkal, a chovají se mnohdy podobně jako ti, co jsou na podpoře v nezaměstnanosti, protože kdyby šli do práce, tak se jim to vlastně nevyplatí. Tak to je prostě všechno obráceno na ruby natolik, že tady je třeba zjednat velice zásadní nápravu. Ano, je to skandální to, co vymyslela tato vláda. Další dotaz. Moc vás zdravím, pánové. Nevyskytuje se pan Skála někdy v Modřanech na obchodním náměstí? Tuším, že jsem ho tam viděl. A teď můj dotaz. Dá se něco podniknout proti pomníku náckům, například ve Špindlerově mlýně? Zřejmě tam z grantu Evropské unie postavili pomník chudáčkům. Prý tam postřílili 40 nácků a nikdo nebyl potrestaný. Píše a ptá se Petr z Prahy. Na Modřanském náměstí jsem byl před, jenom jsem projížděl, to je tak kolik, 2 měsíce, a protože jsem hledal výdejnu jednoho e-shopu a motal jsem se po těch Modřanech, tak možná, že jsem se tam vyskytnul, bylo to takhle v sobotu nad ránem, možná, že jsem to byl já, nevím. A pokud jde o Špindlerův mlýn a tento památník, já neznám tu kauzu konkrétně, ale podobnými zhovadilostmi se naše země začíná vysloveně se začínají rojit a já nevím, jak to udělat, abychom je stačili včas monitorovat a stačili včas bombardovat příslušné státní a regionální a komunální orgány, aby toho nechali. A abych tak řekl,
dávat je na černou listinu jako kolaboranty, jestli s tím souhlasí. Prostě to není normální. Já neznám přesně tu kauzu, ale i kdyby došlo k nějakému excesu, což se mohlo stát v roce 1945, a víme, že v takové Francii a jinde se toto dělo nepoměrně větší míře a Francouzi by si nikdy nenechali líbit, aby tam někdo stavěl pomníčky tohoto typu. No, no. Tak možná i s oporou v zahraničních zkušenostech. To chce rozvinout ten tlak, opřít do šířky, najít si partnery třeba v té Francii, vlastenecké organizace, politické partie a podobně, vyžádat si od nich jasná stanoviska, že u nich by nic takového nebylo možné, otřískat to o nos nějakému starostovi, který tam chytračí, možná, že mu za to někdo strčil, já nevím co, kde nechci, neznám to, tak nemám právo něco takového tvrdit, ale leckde se i takové věci dějí. Prostě musíme se ozvat a musíme se umět opřít o přirozené spojence v této otázce. Tak další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, u telefonu Jitka. Zdravíme. Taky srdečně zdravím a pana Skálu a mám na něho otázku. Pane Skála, co si myslíte o lidech, který pracovali, jako podnikali a třeba 10 let si neplatili sociální pojištění a teď se strašně divějí, že mají různě malý důchody. Víte, že oni předtím jako neodváděli státu nic, jo, žili si celkem na vysoký noze a teď se strašně divějí, že mají různě malý důchod a chtěli by, aby byly rovný důchody. S tím já bych přirozeně nesouhlasil a myslím si, že tlak na to, aby malí a střední podnikatelé a živnostníci zvýšili i závazně jakousi minimální sumu do důchodového fondu, podobně jako do fondu zdravotního pojištění, že to je naprosto legitimní požadavek. Já zároveň vím, že pravda je vždycky konkrétní, jak říkal velký Hegel, a jsou lidé, kteří byli zahnáni do určité pasti, mnohdy nikoli vlastní vinou, někdo jim nezaplatil dvakrát, třikrát, už ty peníze nevymohli, sami měli nějaké náklady a pak vytloukají klín klínem a dopadne to tak, jak říkáte, a tam opravdu dělat soudce je hloupé. Nicméně obecně platí, že člověk má myslet na to, jak bude zabezpečen, až nebude mít dost chtěl pracovat dál. Ano, tak jak k tomu přijdou ostatní lidé, kteří bylo to, paní Jitko, bylo to jasně řečeno, nezlobte se, ale je tady strašně moc dotazů, abychom to stihli. Dobře, pane Kapal. No, děkuji. Naschledanou. Já, tak. Dobrý večer, pánové. Velmi zajímavé a důležité informace, pane Skálo. Dokonce dostáváte na parlamentních listech dotazy i od mladých lidí na téma, které právě zde probíráte. A máte vysoké bodové hodnocení právě na parlamentních listech. Hodně štěstí ve vaší práci. Pane Kapale, vlastenecká akce z 10.8. zarezonovala na Alternativě i na veřejných médiích, což je známka, že se věc zdařila, píše Iva. Ano, víme, děkujeme. Takže to nebyla otázka, takže to jenom byla, že jsi hodnocený, takže já vemu další. Vážený pane Vladimír, vážený pane Skálo, k vašemu výčtu, co by se všem mělo zůstat ve vlastnictví státu, by se mělo ještě uvažovat o zákazu prodeje pozemku cizincům, aby si zde nemohl postavit dům, kde je jaký muslim, jako tady u nás na Teplicku. Jen čekám s růzou, když začnou stavět mešitu, píše paní Marie. Na to bych rád reagoval, na paní Marii. Ano, to je první zhovadilost, která vadí spoustě lidí. Já jsem to tam neviděl, ale jenom to znám z druhé ruky a ty signály se množí. Ale tady hrozí bohužel i z ekonomického hlediska mnohem vážnější zcizení, pokud je o českou půdu. My, jak víme, jsme byli vtlačeni do velmi podivné struktury našeho zemědělství, kdy pěstovat obilí a si chovat skot a prasata a podobně se vyplatí stále méně. Dnes například dokonce je v některých místech situace, že se ve velkém poráží skot, protože tam není dost vody. Jo, tak, a protože mléko se prodává těm řetězcům za tak nízkou cenu, že by ten farmář tu vodu musel vozit na dálku,
tak už by se dostal velmi výrazného mínusu. Tak ti lidé se slzami v očích ta stáda musí nechat vybít. Ale rubem téhož je, že my se stáváme i kolonií na výrobu nebo na produkci té biomasy. Polery jsou vymrskávána často dvojí sklizní ročně, jednou nějaké nízké kukuřice, příště nějaké řepky a tak dále. Dováží, to se odváží z velké části předních západních zemí. Odtamtud zpět se dováží digestát, což je jakási močůvka vývající po jaksi, proceduře z té mokré biomasy. A jako by tohle nebylo ještě dost, tak v tuto chvíli na Domažlicku a jinde jezdí šejíři s naditými prkenicemi a vykupují zemědělskou půdu od českých majitelů za naprosto komické peníze, protože ta půda je vymrzlá a tak dále. Vypadá to, že pokud se to podaří a pokud tomu stát nedokáže zabránit, tak sejde se rok s rokem a my s hrůzou zjistíme, že nám nepatří i velká část naší zemědělské půdy. A to samé se má odehrát s českým lesem. Ta kůrovcová kalamita způsobuje, že cena dřevních hmot šla dramaticky dolů na třetinu i méně normální úrovně. Každý, kdo bude muset násilím nebo proti své vůli jenom kvůli kůrovci, kvůli kalamitě vytěžit ten les mnohdy ještě mladší, než bylo účelné ho vytěžit, strží tak málo peněz, že v podstatě nebude mít. Tak a teď nám to vypadlo. Teď přijdeme ještě prostě o spoustu českého lesa, čili ta manipulace s českou přírodou a s českými zdroji tohoto typu dosáhla naprosto skandálního stupně. Tak máme tady telefonát, tak teď můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U přístroje je Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana Josefa Skálu. A mám takový problém, který jsem zaregistroval na novinkách, ale potřeboval bych asi tak 150-180 vteřin, abych ho uvedl. Můžu? Ano, ano. Na novinkách jsem dneska zahlédl takovou zprávičku, že nějaká paní z Plzeňská byla odsouzena prvoinstančním soudem za výroky na Facebooku, které se týkaly migrantů, a ona v té diskuzi použila termín, ta diskuze se týkala toho, že tady jezdí ty autobusy s těma cizincema a tak dále, a někdo ji tam zřejmě oponoval a ona v afektu použila takovou řečnickou otázku, jestli by nebylo lepší ty autobusy zapálit. Samozřejmě, že se našli hnedka udavači, kteří ji nahlásili, takže s ní bylo vyvoláno právě toto řízení. A v tomto řízení ten soud řekl, že to nebyl výrok, nebyla to výzva, byla to nešťastná formulace, byla to taková řečnická otázka a dal jí pokutu 500 korun kvůli nějakému veřejnému pořádku. Na to zareagoval náčelník našich státních zástupců Pavel Zeman, zainterval ten soud, v podstatě je požádal nebo nařídil jim zrušení tohoto rozhodnutí a má se celý soud projednávat znova. Pánové, co tomu říkáte, já jsem úplně zhnusen, zdrcen, děkuji za hezký pořád, doufám, že pan Skála bude častějším hostem a já se odberám poslouchat počítači. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Já bych jenom k Pepkovi z Podolí dodal, že ona za ten výrok, ta 26-letá pisatelka to byla, takže ona dostala, ten soud to neoznačil jako trestný čin, ale jako přestupek, takže ji potrestala přestupková komise pokutou 500 korun a na návrh nejvyššího státního zástupce se k tomu vyjádřil nejvyšší kasační soud, který rozsudek v podstatě zrušil. Ale protože v našem právním řádu neexistuje dvojí potrestání za jednu věc, tak došlo k paradoxu, že ten městský úřad, ta přestupková komise, tak ta musela revokovat, to znamená zrušit svůj původní výnos
na tu 500 korun, pokud to zaplatila, nevím, a teprve potom, když to zrušili, tak ona byla zažalovaná za trestný čin a hrozí až 3 roky. Tak co říkáš tomu, jakou tady u nás máme svobodu slova, když nám to zaručuje charta lidských práv a svobod? Tak já nebudu tvrdit, že ten výrok bych podepsal, pochopitelně, že jí ujeli nervy, to všichni víme, řekla to v afektu, nebo napsala. Příště, tak by to asi neudělala, jistě to neměla v úmyslu a neběžela nikam se sirkama zapálit autobus, to tak není. Byla to nešťastná taková epizoda. Nicméně, když nejvyšší státní zástupce má takovou starost, tak je třeba se ho veřejně zeptat, zda mu nevadí, že celá řada politiků se dopouští schvalování válečných zločinů. A k tomu pan nejvyšší státní zástupce mlčí jako hrob. Podobně jako se dopouští schvalování teroru typu podpálení ukrajinských vlastenců v Oděse 2. května 2014, kdy se dokonce vysoký poměrně státní činitel vyjádřil, tedy jeho jméno si nepamatuji, je to jeden z lídrů té tzv. Studentské revoluce v roce 89 a teď dělá nějakého státního velvyslance nebo co pro otázky energetiky. Ten se přeci měl vyjádřit tehdy, že když se nedá nic dělat, takže třeba zapálit anebo zahrabat rovnou někde jako buldozerem takový lidi. Tak toto je milionkrát větší prostě porušení zákona, 100 milionkrát větší než výrok, dokonce od člověka, který ho platí stát z našich daní a zastupuje nás všude možně po světě, než emocionální úlet té paní, kterou teď chtějí prostě popotahovat. Přijde doba, kdy se budeme ptát a budeme hnát k odpovědnosti vysoké činitele justice a státu za tak nehorázně dvojí metr. Tak já doufám, že tomu jednou dojde, že to ještě dožiju. Další dotaz, zdravím do studia. Jak hodnotíte vysílání ČT z hlediska dodržování zákona o objektivitě a vyvážené informovanosti svých diváků? Děkuji za odpověď a velmi záslužnou práci, kterou pane Kapal se svým týmem a hosty po nás děláte. Hana z Jižních Čech, tak děkujeme a na tebe. Co říkáš vyváženosti naší české televize veřejnoprávní? Tak na vyváženost je to přirozeně groteska, ale ono je to ještě vážnější. Já v tom, nebo my v tom alternativním návrhu programu máme také bod, který říká zhruba tolik, že si posláním médií veřejné služby, či veřejnoprávních médií, je informovat v souladu s veřejným zájmem České republiky. To je jejich závazek. Proto je platíme těma 8 miliardama tu televizi z koncesionářských poplatků, ať chceme nebo nechceme. A oni, jak si se tomu zpronevěřují dlouhodobě a velice, velice markantně, ale v poslední době se dopouští něčeho, co je nevídané. V podstatě soustavně se zapojují do kampaně dirigované ze zahraničí, jejímž cílem není nicméně, než, nebo o nicméně, než svrhnout legálně zvolené představitele tohoto státu. To, tak to ta otázka stojí. Ano, ano. Čili my tam říkáme, že stát musí umět zakročit proti něčemu takovému. Jinak si jaksi kope sám hrob. Tak mám tady další dotaz od Pavla od Kladna. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na ostré výstupy ČSSD proti panu Foldinovi? Jarda Foldina je jeden z mála členů této strany, kteří ještě mají právo si říkat sociální demokrat. Jestli někdo považuje za sociální demokraty lidi typu Petříčka a Hamáčka, tak musel být raněn nějakou mrtvicí nebo já nevím, nějakým mentálním onemocněním. Já mám Jardu Foldinu rád a jsem rád, že si zachovává páteř,
že neváhá. On je v trošku podobné situaci jako já v jiném gardu. Má teda výhodu, že je poslanec, ale mám s ním hluboké sympatie, protože bojuje za zachování alespoň malého torza toho, co sociální demokracii dělá sociální demokracii. Tak já jenom připomenu, že s Jardou Foldinou budeme mít pořád příští týden tady na Svobodném rádiu. Tak a teď máme tady telefonát. Dobrý večer. Zdraví vás, Milan, zase Sankt Petersburg, pane Kapal. Zdravím. Hrozně rád vás poslouchám, tak jsem si říkal, že vám teda zavolám, jak se, protože taky to mám moc za sebou, bojujem tady v Rusku teda o kšef a daří se nám. Zaplať pán Bůh. A ty řeči od Petříčka tady to je všem k smíchu, jako jo. Já když jdu na jednání, tak předem všem říkám, já jsem český špion, nevadí vám to, zasmějem se, děláme biznis. Ale já jsem se chtěl zamyslet nad tím, bo jak jste mluvili o těch mladejch. Vy jste o něco starší než já jsem o něco mladší, ale já si pamatuju, když nám bylo 17, 18 do těch 25, my jsme byli rebelové. My jsme byli dlouhý vlasy, měli jsme rado, že nás policajti nahánějí a takový, a politika nás vůbec nezajímala. Já jsem tak, teď to tak srovnávám, proč ty piráti, ty mladí, proč ty piráti vlastně volejí? No proto, protože taky rebelujou. Je vůbec nezajímá politika takový. Já jsem mluvil se svojí dcerou, oni jsou prostě takový. My jsme piráti, to zní. A tečka. A nějaký takový, my jsme dostali rozum až těch 25, 26, když jsme začali schánět byt a takovýhle. Ano. Tak jsem... Já, vy si to dobře taky určitě pamatujete. No to mi povídejte. Já vyrostal, když jsem byl mladý, tak to byly děti, květinové děti. A ano. Já jsem taky nosil vzadu dlouhý spletený copánek a do toho zapletený korálky a nosili jsme štruksový kalhoty do zvonu na to. A dokonce jsem přišel potom do školy na nějakou přednášku a byl jsem vykázán, abych se šel převlíknout. Takže... A já jsem si vzpomněl, jsem taky ještě bývalý muzikant, vzpomněl jsem si na SSM. Spousta kapel pražských by teď nebyla, kdyby je na ty koncerty nezvali ty, to byly všelijaký ty vesnický SSM a takový, jo, díky tomu svazu mládeže vlastně tyhle ty kapely mohly hrát, tak to byl Koca, pak to byly, já nevím, Sodoma, já nevím, co to všechno bylo za kapely. A my jsme za nima táhli, jako, a nás nezajímala politika, no se sem to prostě zorganizovalo a my jsme byli rádi, že můžeme dělat bordel, když to prostě to bylo něco pro nás, jako. Je to tak. A tohle tady chybí, jako. Jediný, ty piráti asi nabízejí takovou alternativu pro ty mladí, ale jinak tady nic nevidím. A jinak vám přeju všechno... Děláte dobrou práci, rád vás poslouchám, pozdravujte pana Skálu. Ten vás slyší. Naschledanou. Naschledanou. Hezký večer, Petrohradě. Tak Pepo, povídej. No, tak ano, já jsem taky byl svazák jeden čas, byť jsem nikdy za to nebyl placený jako svazák a posluchač má pravdu, existovaly velké pravidelné přehlídky a soutěže typu Porta a jak se všechno jmenovalo. A jenom v Praze bylo několik klubů Svazu mládeže na velmi pěkných místech, jeden byl na rohu Vinohradské a Italské na Vinohradech, druhý byl na Starém městě a tam ty disc jockeyové přední pořádali všelijaké diskotéky, hráli tam mladé kapely. To všechno bylo financováno, ty lidi nemuseli z vlastní kapsy vytáhnout vůbec nic. Čili já tím mířím ještě k něčemu jinému. Víte, posledních 30 let znamená obrovskou zpátečku, pokud jde o možnost se seberealizovat ve volném čase.
tehdy téměř každý koníček, který dneska mnohdy je pro řadu lidí naprosto nedostupný, protože stojí statisíce a miliony, tak kdo o to měl zájem, tak se k tomu dostal, včetně, já nevím, pilotování nejenom bezmotorových, ale i malých motorových letounů, parašutismu, tam můžu mi vyjmenovat ještě spoustu jiných zálib, tak to všechno bylo dotováno, že jo, tu svaz ARM to dělal, tu svaz mládeže, tu jiné, tu ČSTV. Někdy to bylo třeba kožený, ta organizace trošku a tak dále. Seděl tam nějaký byrokrat, tak já to, je samozřejmě vždycky, mimochodem byrokratu je dneska nepoměrně víc, než bylo tehdy. Nic nemají na starosti, jenom kibicování do toho, co dělají ti, co reálné hodnoty vytvářejí a dokážou otravovat život lidem ještě nepoměrně víc než tehdy. Takže souhlasím s posluchačem, že to tak nějak bylo a je. Já jenom úplně na závěr dodám, proč ti mladí jdou za piráty. Tak se podívejte, vždyť oni horují za legalizaci drog, když tam pořádali nějaký ten pirátský pochod, nebo co to tam bylo, tak tam policie udělala šťáru a chytla tam spoustu těch mladých příznivců pirátů, ale i členů pirátské strany, kteří u sebe měli přímo na tom pochodu tvrdé drogy. To je táhne k pirátům. Tvrdé drogy a rebelie proti všemu. Ale to, že jsou těmi piráty manipulováni, že piráti vznikli jenom na základě Serešových peněz, že jim šéfují muslimové a že oni všichni horují proto, aby sem chodilo co nejvíc muslimů, tak to ty mladí nevidí. Ale až by potom ti muslimové je tady, kdyby to nedej bože, tady u nás bylo jako v západní Evropě, tak by se moc divili. Pepo, není to tím, že ta pirátská strana má podporu těch mladých právě kvůli tomu, že jim chtějí legalizovat marihuanu? Určitě je to jeden z velmi, velmi silných motivů. Pokud je o toho Sereše, doporučuji posluchačům si projít životopisy téměř všech poslanců za pirátskou stranu. A tam se dočtou, že snad s výjimkou jednoho nebo dvou, všichni prošli kvazi vysokými školami, které financuje a má v rukou děr Sereš. Takže to, tím jako je dáno hodně. Ale já bych rád dodal ještě jeden moment. Tato téma je trošku strukturovanější. Piráti se čapli tématu, které v zásadě velmi nosné a já řekl bych i výrazně levicové. A sice, řekl bych, copyrightů nebo peněz ždímaných z takzvaného duševního vlastnictví. Oni se toho chopili z pohledu spotřebitelského v zásadě, aby bylo co nejvíc muziky a filmů a dát a tak dále dostupných bezplatně. Já jsem o tom jednou diskutoval s jedním z jejich poslanců, to byl Kulenej, jsme čekali v televizi před tím, než nás pustili do studia, jak jsme tak povídali. Já mu říkám, no, vy jste si vzali, proč jste zanedbali svoje základní téma, prostě, který vás udělalo, jako on říkal, který, já jsem mu popsal tohle. A říkám, vy máte jedno veliký štěstí a smůlu. Kdyby v té době v komunistické straně seděl na podobném úseku, když jste vznikali a to, někdo jiný, třeba jako já, nebo mého ražení, a nikoli ten, kdo za tohle odpovídal, každý asi tuší, který z mých vlasatých spolustraníků to byl, tak bychom vás čapli za ruku, řekli, jo chlapci, to je téma naprosto správné, tak ho dovedeme do důsledku. To samé přeci platí o lécích, to samé platí o všelijakých vědeckých poznacích, z nich rýžují miliardy. Lidé, kteří z pravidla vůbec se nepřičinili nijak, že by něco vymysleli, oni jenom přistrčili nějaké peníze na využití laboratoří, na nějaké testy a já nevím co, zafinancovali určitou část výzkumu a tím se stali majiteli, řekl bych duševního, spolumajiteli výraznými duševního vlastnictví, z něj ždímou v podobě takzvaných royalties a licenčních poplatků a tak dále, těžké peníze, klidně i za cenu, že v Africe a v jiných zemích a někdy i v Evropě, v té chudší části, umírají spousty lidí na nemoci, které by se daly léčit, kdyby ta léčiva, jejich cena neobsahovala i tento vidřidušský, abych tak řekl, prvek. Takže z tohoto hlediska piráti nastolili naprosto správné a legitimní téma. Nikdo je nečapnul za ruku, aby to téma rozvinul a pootočil správným směrem. No a z pirátů se stali korzáři, kteří prostě
fandí naprostým pitomostem, fandí věcem v rozporu se zájmy této země a jsou velmi snadno manipulováni zahraničními loutkovodiči. Tak vážení přátelé, vážený Pepo Skálo, už jsme přetáhli o 10 minut, už dostanu vydadáno. Díky, že jsi si na nás udělal čas. Já se zase ozvu, protože jak jsi slyšel, tak a to jsem i dostával maily, že seš tady poměrně ojediněle, tak se zase ozvu, abychom si mohli nad nějakým důležitým tématem popovídat. Přeju, aby se ti a tvému týmu a všem tvým přátelům, aby se vám podařilo prosadit to, co by KSČM měla prosazovat a neprosazuje ve sněmovně, a že byste mohli být opět přínosem pro obyčejného člověka v této republice, kterých je v podstatě veliká většina. Jak to kdysi řekl správně náš současný prezident Miloš Zeman, pro těch spodních 10 milionů. Přesně tak. To je náš závazek. Uděláme pro to maximum. Nevím, jestli vyhrajeme, ale rozhodně to nevzdáme. Děkuji za pozvání a přijdu velice rád kdykoliv příště. Takže, vážení přátelé, já přeji Josefu Skálovi i za vás dobrý večer a s vámi se zároveň taky loučím a ze studia Beta a předávám vysílání dalšímu studiu a věřím, že se vám bude další pořad líbit taky. Dobrou noc.